Domácí násilí jako téma, o kterém je třeba mluvit, to byl hlavní obsah odborného semináře, který zorganizovalo pod patronací magistrátu hlavního města Centrum sociálních služeb Praha. Tematicky byl seminář zaměřen především na oblasti domácího násilí, páchaného na dětech, na ženách, ale také na mužích. Domácí násilí je téma, které v poslední době hodně rezonuje. Já jsem rád, že se nám v minulých letech podařilo zvyšovat tu míru té informovanosti. Více postižených si uvědomilo svou situaci a následně se tedy přihlásili na naše intervenční centrum a o pomoc žádají. Intervenční centrum je službou sociální pomoci, jehož činnost vychází ze zákona o sociálních službách z roku 2007. Za 10 let činnosti se intervenční centrum postaralo o více než 5 000 klientů a od spuštění osvětové kampaně hlavního města Prahy došlo dokonce k výraznému nárůstu kontaktu intervenčního centra. Domácí násilí ve společnosti bylo vždycky. Díky osvětě právě intervenčních center dochází k tomu, že ta společnost začíná o těch věcech mluvit otevřeně, lidi ztrácejí ostych a prostě tu svoji situaci řeší. Pro mě přínosný je, velmi inspirativní, protože se dozvím spoustu nových informací, s kterými se setkávám v práci, ale i v pomáhajících profesích. Obzvlášť dnes bych vypíchla to, že se věnujeme problematice, že násilí mohou trpět i muži. To je jeden aspekt. A druhý aspekt, že se věnujeme problematice dětí v tom násilném vztahu. To si myslím, že je velmi přínosné a je to vlastně něco, co u nás v České republice teprve se začíná dít, takže určitě ten přínos je veliký. Semináře se zúčastnili především představitelé policie, městských částí a neziskových organizací, které se pomocí a řešením situací domácího násilí zabývají. O seminář byl mezi experty velký zájem, o čemž svědčí, že se jej zúčastnilo bezmála 150 odborníků. Milan Řepka, Televize Praha.